budou troubit do ucha. Ne, hezký to je. Jo. Oni strašně zmatkujou. No to dále. Takže ty. Trvalo mu to. Nebo druhej. To musím zpracovat. Ale ona tady není. Kolik je to? 5-2? 5-2. Tam to má. Tak já tam nejsem zvyklý, ne? Tady na tohle to. Nevědím, že můžu dostat. Nejsem zvyklý, ne? Třeba ty budeš mít ty, značky 2. Kartička, počkej. Nestrkej tam ty. A nepískne to. Ne. Vykopni. On totiž oranžovou nevidí. Debil. Yes! Máro! Protože chce hnedka reklama neposlal. Máro, ty hráče tam přebírejte, neběhejte za hráčema. Hlídejte tady prostor. Tak je to jmenové. Musíte se tam rozebrat, a ne aby Mára běhal doleva někam. Dejte... Kolia půjdeš! Běž! Oni si nehádej mezi sebou. Máro, hlídejte ty prostory, neběhej nikam za hráčema, tam se veme někdo jiný. Už potřebou přestat. Nekrouby.